Jednou ze služeb, které poskytuje Kralupská farní charita, je odpolední družina pro děti. Pojďme zjistit, jak to ve družině vypadá. Pokud chtějí mít rodiče jistotu, že jejich dítě je pod dohledem i po skončení vyučování, je družina vhodnou volbou. Tak družina je součástí její služby, aktivizační služba pro rodiny s dětmi. Probíhá odpoledne od 12 do 4 hodin a je určená pro děti a rodiny, které jsou v té službě zaregistrované. To znamená pro rodiny, které mají nějaký problém. Vychovatelky se dětem ve družině plně věnují. Pracují s nimi v malých skupinkách každý všední den odpoledne. Rodiče se mohou s vychovatelkami domluvit, kdy bude dítě do družiny přicházet a kdy bude odcházet, zda může odcházet samo, nebo musí počkat, až ho rodič vyzvedne. Je o družinu velký zájem a přibíráte ještě další děti? Ta družina je v současné době naplněná, úplně kapacita, praskáme teda ve švech, ale samozřejmě můžou se zaregistrovat do pořadníku u kolegyně Markéty Debroa, která má na starosti právě tuto službu. Starším dětem nabízí Charita možnost aktivně trávit svůj volný čas na zájmových kroužcích, například na kroužku kreativního tvoření, čtení s rodiči, angličtiny a podobně. Děti si mohou vybrat jednu činnost nebo využít více aktivit najednou. Je to nejenom zábavná aktivita, je to taky vzdělávací a výchovná aktivita, takže kromě toho, že mají kroužky v podobě vaření, keramický kroužek máme různý takový interaktivní hry, máme tady Xbox, takže pohybový kroužek, tak se doučují, máme individuální doučování v rámci odpolední družiny, kdy si je kolegyně bere zvlášť a vlastně s nima dělá školní přípravu. Děti si každý den hrají i venku, kde se mohou vydovádět na čerstvém vzduchu. Družina z kroužky je jedna ze služeb, které Kralupská farní charita poskytuje rodinám s dětmi. Uvítali by pracovnice charity také nějakou pomoc od občanů? V současné době scháníme šicí stroj, protože chceme otvírat šicí dílnu a žehlírnu. Takže šicí stroj a v případě, že by se občané chtěli nějakým způsobem zapojit, tak hledáme dobrovolníky na odpolední doučování.